Jak moc se vám může změnit život, když pojedete vlakem? Moje nejlepší kamoška, hej, Zanka má vytěhla na muzikál. Jednalo se o pěknou cestu vlakom. Dokud jste si nezačala povídat s jednou spolucestující? Něco do okolností vyšla na pracovní pohovor do té personální agentury, kde pracujem já. Tak mi to jako začalo trošku vrtat hlavou. No a jste šla do práce? No já přišla jsem do práce celá nadšená. Tak to na vás pozerajú, hej, choď tam, akože máš ísť za šéfom a tak. S tým, že mi povedal, že proste majú náhradu za mňa. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Také, jaké by podnutie noža do chrbta zo zadu. Víte, niekedy máte taký zlý pocit, takú pretuchu. Přátelé, hezký večer, zdravím i vás domů. Další příběh nebezpečných vztahů a Ilonka, hezký večer. Dobrý večer, seďte, udělejte si pohodlí. Děkuji. Tak my budeme trošku vlastně už jenom vzpomínat naštvaně. Tak to je také vzpomínání na něco pěkné, co člověk zažil a v zapětí také jakéby bodnutí noža do chrbta, zo zadu. Tak vám povím, prostě jednalo se o peknú cestu vlakom, dá se povedať na muzikál, aby jsme boli možno v obráze, hej, že o čo sa jedná, lebo jsem tak zdrtená, viete, hoci je to už do pár dní dozadu. Jasně, ale stejně, ale to prostě v člověku zanechá. Ale to prebieha, takže niekedy ani nenachádzam tie správne slova. Prostě kamoška, moja najlepšia kamoška, hej, Zanka ma vytiahla na muzikál do Ústí, nad Labem. Ako nebola som ešte, to posiaľ, ako nebola som a si myslím, tak skúsim to, pôjdeme, zabavíme sa. Proste bolo to také milé od nej, proste sme sa zabávali, urobili sme si fotky, hádali sme niečo aj na ten Facebook, hej, že by proste no jo, to bolo také, sítě. No tak jasne, tak sa zviditeľniť, aj proste máte tú radosť z toho, hej, proste prežite nádherná atmosféra, proste niečo úžasné, kdežto, neviem, či je to taký osud, alebo čo, že keď zažijete niečo krásne, v zapätí, to trvá, to vyváži. Vyváži tým, že to trvá príliš krátko, mám taký dojem, že príliš krátko niečo krásne trvá a vás kde si ponorí dole. Ono se říká, že život samozřejmě funguje v těch sinusoidách nahoru, dolů, ale taky je pravdou, že se říká, že vždycky to špatné trvá díl než to dobré. To je pravda. Aspoň teraz mám taky dojem, že... Teď mi ale řekněte, přece jenom, což je asi, Ilono, to nejdůležitější. Ono, když se jelo tam, tak bylo vlastně všechno poriadku, dobrý. Lebo byla super, hovorím, atmosféra. A když se jelo zpátky, tak vlastně ono nic nenasvědčovalo tomu, že bude něco špatně, dokud jste si nezačala povídat s jednou spolucestující. No, tak to asi bylo právě to, co už možno naběhalo na to zlé, co ma mohlo už očekávat. Myslíte si, že to byl osud, ale že to je jako jedno kupé? Nevím, či osud, ale v mojom životě asi je také všechno osudové. Já mám ten taký dojem, že prostě osudové, že zažiješ něco krásné, je to super, nádhera, hej? A na další den, bože, pominulo se, už to nie je. Ale proč jsem právě ta možno zlá, alebo prostě něco také. Prostě hovorím, ta cesta úžasná a odrazu vám přijde do kupé jedna mladá dáma, a já samozřejmě tím pádem, že jsem taká ukecaná, hej, slovo, jsme se začali rozprávat, tak to, kam cestuje a tak to, ještě dokonce jsme si aj potýkali, Evička. To všechno stihnete? No, jako... ano, já to stihnem, jakože, víte, jsem ten typ, že prostě stihnem, jakože. Víte, já teďka malinko odbočím skupé, to znamená, že vy, když se vám líbí nějaký muž a měla byste dvě zastávky, tak to prostě stihnete zařídit. No pokiaľ, akože... Se vám bude líbit, tak to stihnete za dvě zastávky, prostě mít jeho telefonní číslo a tak... Možná jedna zastávka. Jedna zastávka. Dobře. No, ale tak to je mimo, no prostě trošičku som sa, dá sa povedať teraz trošku nesal, ale prostě ide o to, že ta, jak som povedala, to atmosféra upadla tým, keď sme sa začali už rozprávať, hej? Aha.
Najprv s tím, no tak ona těž cestovala do Ústí. A mi vraví, že prostě jde na nějaký pohovor pracovný a tak jsem to brala v pohodě, tak ještě kam jdeš a takto, že to tak zhodou okolností, nevím prečo, išla na pracovný pohovor do tej personálnej agentúry, kde pracujem ja. Tak mi to ako začalo trošku vrtať hlavou. Jasne. O, tak nechala som to tak, hej, tak jak sa hovorí, že on proste mala som, viete, niekedy máte taký zlý pocit, takú pretuchu. Áno, intuíciu. Že si myslíte, že teraz niečo je pekné, čo keď ma môže niečo potkať zlé. Ja som myslela, že niečo doma sa udeje, alebo čo väčšinou mám také tie pocity. Tak prišla som domov akože v pohode ešte, no a na ďalší deň, alebo som mala dovolenku so Zuzankou, hej, sme... Jasne, pretože ste šli na ten váš flám, jasne, muzikálovej, no tak ste šla do práce. No ja prišla som do práce celá nadšená, hej, že to, a v duchu trošičku takto akože pozerám, niečo sa deje, viete, tie pohľady už sklopené, vieš... Jako iných kolegov. Áno, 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 viete, to už také odmerané, že takto na vás pozerajú, hej, choď tam, akože... Máš za šéfom a tak, že čo sa deje, ne? Že čo sa, my nevieme nič, bližšie ti tam, ako on povie. A však povedz, ne? Nikto nič nevedel povedať. A jednoducho som prišla tam k nemu do kanclu, s tým, že mi povedal, že proste som prepustená. Bez práce, hovorím, prosím, máme náhradu za vás. A neviem, proste vtedy, viete, pre mňa tá práca bola ako všetkým, hej. Proste práca personalistky ma bavila, hej. Zamestnávať tam akože ľudí, proste vyberať, hej, proste tie výberové konania, keď sa konajú, hej. Že by proste mal každý ten prístup k tomu, hej. Proste všetko akože, ja si myslím, že všetko bolo okej. Okay. Som nevedela ani ten dôvod, pýtala som sa proste... Co vám řekl? Nič, jednoducho hovorí, majú náhradu za mňa, hovorím, ako, alebo čo, proste, že to sa ja nemusím už ďalej starať. Proste svoje som si odrobila. No. A má jednoducho nejaké pochybnosti, že proste, že som vraj nevykonávala tak prácu, ako som mala. Tak když se chce, tak důvod se vždycky najde, samozřejmě. Přesně to je, že keď se chce, tak se ten důvod najde. Je pravda. Premýšlela jsem nad tím, nevím, doteraz nevím, prostě, čo by mohlo tam být za tím, že by prostě... A proč si myslíte, že se tam teda přijala nová pracovní síla? Nevím, já jsem možno ten malá dojem, že prostě je to pokiaľ, že ta osoba, která tam bude na místo mě, tak když bude mladšia, viete, predsa človek má roky, hej. Tak si myslíte, ako, že šéf možno, tam chtěl jako prostě mít někoho, na koho se lépe dívá? No, možná asi áno. Už som mu asi nebola pohodlná, že prostě stále ten istý obraz, vlastně Ilona príde zase do práce, vykecáva sa, hej, prostě tým pádom, že som taká zhovorčivý typ, hej. Tak... Jasne, energická. Říká sa tomu energická žena. Áno. Áno, tak asi som možno aj viacej energie z neho sala, tak potreboval možno niekoho kľudnejšieho na tú pozíciu. Neviem. No, každopádne tá pozícia pro vás je preč, je tam nová zamestnankyňa. Vy víte, kdo to je? Viete čo, neviem, ale mám taký... No, máte Zuzanku kamarátku, tak ako... No, tak ale tam mi nič nepovedala. Proč? Jakože se bojí? Jakože, kdyby nie, vám... že ona akože nejako, že o tom nevie. Alebo... Tak ona pracuje na iné pozície. Ona... Ja tam sekretárka, takže proste je pozícia ako v druhom tomto kance, takže proste my spolu nie sme tak ako jasne, celkové. Jasne, takže nemá a sme sa o tom nejako nebavili, ona videla trošku, že som takto zdrvená a ona, že akože v pohode, že nech to tak tragicky neberiem a tak, no. Ach jo. Ale... No. Neviem. Fakt. Tak, ale tušíte. Mám takúto pretuchu kvôli tomu vlaku. Proste, prečo práve akurát tam išla tá Evka? Aha. Práve do tej personálnej agentúry, kde pracujem ja. A deň na to prídete o prácu. Uh-huh.
Poznáte tu Evu? Kdybyste ji teďka viděla? Jako bavila jste no, se s ní bavila ve vlaku, jsem se ale hej, tak spíkáte si sice. No jasná, hej, tak spoznat by som ju spoznala, no, myslím. Někdy člověk vidí ano. lidi jinak, když je vidí ve vlaku, potom když je vidí, když přijdou. To je jasné. Třeba někam na kafe nebo něco takového. Někdy i svojich tak to vidíme, že úplně i v jinom obraze. Mm-hmm. Asi to je tak. No, my jsme pozvali jednu zaměstnankyni firmy, kde jste pracovala. Mluvím schválně v minulém čase, protože ona tam pracuje, vy tam nepracujete. No, už ne. Shodou okolností se jmenuje Eva. Ale Evy tam máte 4. Toto je 5. Tak to ano, za mnou těž jedna Evka robila, to je pravda. Na tom druhém tak uvidíme. Přichází Eva. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Aha. Trefa do černého? Snad ne. Takže ty robíš tam, kde robím já. Ano. Na moje město. Ano. Přímo na tvoje místo. No. Nevím, co na to povedať, ale prostě rana do chrbta. Vím, že bohužel za to nemůžeš, hej, ale Eva se šla ucházet jenom o místo. Bylo to výběrové řízení. Ale to, co jsem mu povedala. Já vím. Vím, že nesi za to jakože zodpovědná, ale prostě kdyby si byla na mojom městě. Věřím, budu taky určitě, určitě by si se mě cítila jinak. Prostě zažila jsem něco krásné a odrazu, ještě s tebou, víš, jak jsme se rozprávali, mm-hmm. povedala si, že jdeš tam, prostě něco vo mně tak mi nahovaralo, že něco není v pořádku. Prostě víš, je taky ten taký pocit, máš vo vnitři, taká ta intuice, že něco se děje. No. Jaký to je, když a Evo, to je na vás, jaký to je, když člověk mm-hmm. najednou zjistí, že sice jde dělat výběrovku na mm-hmm. místo, které je prostě ohlášené jako volné, mm-hmm. pak zjistí, že to je všechno jinak, že dochází jenom k výměně, protože šéf není spokojený se svým zaměstnancem a chce někoho jiného, mladšího. Upřímně, být na místě Ilonky, tak jsem taky rozlobená, to neříkám, že ne. Ale já za to nemohu. Když mě vybrali, já jsem se pouze ucházela o místo a dělala jsem svoji práci, takže jasně. Bohužel. Jinými slovy, teď chci říct jenom takovou tu blbou větu, Ilono, kdyby nebyla Eva, je to někdo úplně jiný, je to ale Jana, Hana, Zdena, nevím, jako prostě někdo by tam byl. Podstata je taková, že asi něco nebylo v pořádku ve vztahu vy a šéf. Jasno. Už nie som tak mladá v tých rokoch. A myslíte si, že to je ten důvod? Možno šťastí. Když člověk pracuje na jednom místě docela dost let, tak vlastně je to taková jistota. To si nebudeme nalhávat. Ale víte, já si myslím, že někdy je to tak, že lidé, když mají nějakou takovouhle jistotu, tak prostě se opravdu může stát, že najednou se chovají v té práci jinak? Že to není tak úplně třeba stoprocentní? Nevím, možno narážatě na to, že prostě, že jsem si nějakým způsobem nerobila tu práci, tak jako by som mala ani nějako nezodpovědně. Já to nemůžu alebo posoudit, nevím. Jako já mám připravených pár otázek, kterých se ty vaší práce samozřejmě týkají, protože nejsem personalista, nevím, co všechno personalista úplně dělá, byť představivost mám. Já se zeptám spíš na jinou věc. Vy jste jeli vlastně na muzikál, na který vás pozvala Zuzka, vy jste kamarádky, kolegyně. A dobré kamošky. Tak je to takový, že vlastně akce, které jsou spontánní, toto bylo naplánovaný, že pojedete prostě v tomto termínu.
No, ona plánovala to Zuzka, čo ma prekvapilo, hej, že prostě z jedného dňa na druhý, ako super muzikálna, ale prečo by nie? Prostě som taká, že nie niečo. Impulzívny, áno. Jasné, že nebude, že si plánujete mesiac dopredu, hej, ale také skúme, že prostě z jedného dňa na druhý sa ide. Jo. To chápu. Niekdy no, neplánované akce sú lepší. No, prostě to, že som si musela aj potom tú dovolenku, hej, zrazu vybrať, no ale bola som rada, hovorím, bola som nadšená až. Evo. Když člověk nastoupí do práce, tak přebírá zodpovědnost. A samozřejmě, ale všechno to, co tam bylo uděláno, neuděláno, je něco, když se nad tím zamyslíte, co vám kladl váš šéf na srdce, na co si máte dávat pozor? Určitě. Určitě, že musím dodržovat svoji práci, že musím dodržovat veškeré pokyny, které vlastně moje práce vyžaduje. Mm-hmm. A já bych dodržovat samozřejmě i svoji pracovní dobu a tak dále. Mm-hmm. Takže i svačinovou přestávku a tak dále. Tak. A teď jenom ne náhodou. Co byste říkala, Ilono, tomu, kdyby přišel váš šéf? A řekl důvody, proč jste musela odejít? No, možno by som si ho rada vypočula. Keby prišiel a mi to povedal, akože tak otvorenie, kvôli čomu to bolo, že by som možno, neviem, možno by som sa skôr užila do jeho situácie, že kde som, v čom som sklamala, čo bolo odrazu také, že proste tie roky, 7-8 roky boli OK a odrazu som nebola akože schopná tak vyhovoríte, proste tá istota, že som si bola istotou prácou, že určite tam budem až neviem, možno do dôchodku, sa povedať. A zrazu... Rána z čistého nebe. No, váš šéf tady není. A ten důvod je prostý. Jednak jsme nebyli schopni se sladit v den natáčení. To se prostě někdy v životě stane. Nicméně on řekl i tu věc, že vám nechce pořád do kolečka opakovat to, co vám říká už 2 roky. Vzpomenete si na to, co vám říká 2 roky pořád do kolečka? No, asi ty přestávky, které máme, jakože v rámci toho, že možno že si jich někdy predlžím, je pravda. Že kolik máte přestávek za den v rámci pracovní doby? Tak jakože jsou povolené hej 2 přestávky, že jsme mali. Po té půl hodinky. A můžu se zeptat, kolik přestávek máte vy? Jste měla vy? No tak zo párkrát si dám, dejme tomu, tu 10-minutovou přestavočku, že si dám tu kavičku ještě k tomu. Alebo pokud mám prácu urobenou, tak že stihnem to upravit, tak si jdem na tu kávu, alebo já nevím, nějaký šnek, aj něco si dát, prostě pokecat trošku. A je pravda, že vám šéf říkal 2 roky, ano, že toto byste ano, neměla? Ano, že by som to nemala, že to obmedzí celkom na minimum a fakt sa dodržiavať iba tých 2,5-hodinových a že pokiaľ už naozaj, že nemôžem vydržať bez tej kávy alebo takto, hej, že fakt, že si dávam viacej tých káv, tak môžem na tu možno tie 3-4 minutky odbehnúť proste, lebo z kávovaru proste si to urobíte. Za 3-4 minuty do skladu za kamarátkama a kolegyňama nedobiehnete. To je pravda. A není to náhodou tak, a já to nevím, já se vás jenom ptám, že to je tak, že víc jak polovinu pracovní doby trávíte ve skladu s kolegyňkama nad kafíčkem, děláte si selfiečka, který pak dáváte na Facebook a říkáte si, že to je nejlepší robota za dobrý prachy? Tak na jedné straně je pravda, že možno se viacej zakecáme, hej, jako... že prostě, že tam nie je tých 5-10 minút, no tak možno, ja neviem, tých 20 minút. A dohromady to dělá třeba 5 hodin? Že rada sa fotím, to je akože... Ja teďka jsem řekl větu, že to může denně dělat třeba 5 hodin? No, tak to som si ani možno, neviem, neuvedomila fakt. Človeku sa zdá, že je to zo pár minút, hej, a prostě nabehnem potom, urobím si svoje a prostě nie je tam toľko tej práce, že by som to prostě nestihala. Víte, nebudu nalhávat, my jsme Evu poprosili, aby ze své kanceláře odběhla do skladu za kolegyněma a vrátila se. Trvá jenom ta cesta. Trvá
a to je, myslím si, docela rychlá, 15 minut. Když to absolvujete 4x, 5x za den, tak už je to hoďka čtvrt. Si... To viem, viete, ako nestopujem si to, že by som si to akože stopovala, že mám, ako mi to príde takých 5-10 minút, hej. Ja viem, no, tak ono niekdy je dobrý tú časomíru mít proste nejakým spôsobom v hlavie a potom, když sa človek zakecá, je tam třeba hodinku, že jo, a absolvuje to několikrát za den, tak ono to těch 5 hodin pracovní nečinnosti hodí. Tak to je ten důvod. To je ten důvod, protože na něho začali tlačit i jeho nadřízení, protože, víte, ono na jedné straně sociální sítě jsou fajn, na druhé straně, když už člověk něco dává na sociální sítě, tak by si měl být vědomý, kdo to uvidí, proč to uvidí a co z toho všechno může být, když jde o pracovní dobu. Jasné, člověk, já vím, ale prostě někdy se člověk zabaví, prostě hodí to, ani nemáte v úmysle, že prostě, že teda nemyslím na to, že to někdo sleduje, hej, a prostě ještě, ale vidím, že asi zřejmě ano. Prostě proto byla, je tam Eva. Malá blbost, no, blbost, která stala práci, no. Evo, vy jste o tom konkurzu, budu tomu tak říkat, ano, pohovor, vy jste o tom věděla docela dlouho dopředu, že jo? Ano, věděla. To bylo nějaký 2 měsíce, předem jste věděla, že přesná, bude v tento den ten konkurz. To pro nás třeba bylo takový jakože zavádějící, že vlastně všichni ve firmě museli plánovat, teď myslím v managementu, že bude nějaký pohovor, bude nějaký konkurs a budou věci tak, jak se budou odvíjet, protože většinou, když se dělá nějaký konkurs, tak je to na jasnou pozici. Je zajímavý, že toto jste se úplně nedozvěděla. Jak jsem to vůbec, fakt. No, jakože, no já... prostě žila jsem asi v tom, v té také naozaj jistotě, v těch svých asi selfiečkách. Prostě. Ale já vám jenom řeknu, že Ilonko, ono, vy jste to ani nemohla vědět, že na vaší pozici bylo vypsané výběrové řízení, protože adeptky se to dozvěděly až přímo na místě. Ono to bylo všeobecné. Tak Zuzanka, která vymyslela muzikál, Zuzanka, která je vlastně takovou tou osudovou osobou toho vašeho setkání, byť nepřímo, tak je tady taky. No, tak to jsem ráda. Bude to taková vaše opora? Myslím, že ano. Zuzko. Dobrý den. Nebo večer vlastně. Dobrý večer. Děkuji. Posaďte se. Teď už začínám rozumět všem důvodům, proč jste sem nechtěla jít. Byť jste kamarádky, mám to takhle říct? Ano. Myslím si, že tady nastane nepříjemná situace dneska, ale nastane dvojí. Dvojí nepříjemná situace, ta první je teďka před námi. Na jedné straně jste se chtěla zbavit už nějakého břímě, který si pořád tak nějak nesete. Na straně druhé je to věc, ke které bychom vás stejně donutili. Můžu, když už pracujete jako sekretářka, respektive, no pracujete jako sekretářka, tak jste věděla o těch plánech, věděla jste o tom, že bude výběrové řízení. Zuzko, a jestli se nepletu, tak vy jste věděla i přesný den, kdy to výběrové řízení bude. Není to tak? Čo, Zuzi, to naozaj? To je taká dvojsečná zbraň. To dobre počujem. Zuzi, počuješ? Takže ty si to vedela. A ty si ma zavolala na muzikál, urobila mi krásny deň. Som bola nadchnutá, proste tie selfiečka, to všetko. A na druhý deň, akože v práci si sa tvarila, ja keby nič. Je mi to strašne ľúto, ja sa a ti je ľúto, ale ako chcela som ti to možno spríjemniť, alebo vedela som, že by to bolo tak či tak a proste... Ako si to mohla vedieť tak či tak? Prečo si mi niečo nepovedala, alebo proste... nejako nenaznačila, alebo čo, ale proste, možno by som... Čo by si bola s tým robila?
neviem, možno z tvojej strany by som to ináč zobrala. Neviem, proste mohla si, ako kamoška si mi mohla pomôcť, ale toto bolo podraz, fakt. To keď sa toto teraz dozviem, tak ako ja neviem. Proste dosť ma zobralo to vo vlaku, že som mala tú takú pretuchu a teraz to. Ako mne to mrzí, mrzí ma to, možno by som to dnes riešila ináč, alebo tak, ale... Ale kvôli čomu? Vlastne kvôli čomu to bolo? Viac menej to bolo z nátlaku nadriadeného nášho vedúceho, ktorý akože tlačil na mňa. No, takže šéfik zauradoval, hej? Nebolo to nejaké moje rozhodnutie. Neviem, prečo to chcel riešiť touto cestou. A mne sa zdalo, že to bude pre teba, alebo... Inými slovy, je pravdou to, že vás poprosil, abyste na ten den, kdy bude pohovor, o kterém vy jste věděla, abyste zařídila program tak, aby tam Ilona nebyla? Tak áno, priznávam, bolo to tak, akože... Čo mi je strašne ľúto, fakt. Bože, ale to je taká... Ale vieš, čo, Zuzi, taká zákernosť. Jak môže niekto taký existovať? A hoci aj šéfku, proste... Tak vám poviem, jak môžu existovať ľudia, ktorí vám niečo také... Dá sa to ináč spraviť, ale proste to, že niečo... Klonko. Vás niekde pošlu, niečo zažijete a proste... Jak keby ste sa chytili do pasce. Do pasce a potom vás tam nechajú. Tej pasci. Nevedia, jak to bolia. Jak to boli. Ja vám rozumiem. Zase Zuzana jako sekretářka, tak svým způsobem neměla na výběr. Je pravda, že vám to mohla říct jinak. Je pravda, že jako kamarádka. Je ale pravda, že zase když ale nemusela to, ako sorry, že skáčem do reči, nemusela to urobiť. Nemusela proste ma ťahať niekam. Mohla to odmietnúť. Ako keď si bola, ako teda bola, už len môžem hovoriť, bola si kamoška. Nie, nemôžeš to tak brať. Tak ako veci sa stávajú. Mňa to strašne mrzí, omlúvam sa. Ale pozri sa, život ide ďalej. Možno to, čo končí, bude niečo lepšie. A myslím si, že niečo lepšie začne? Niečo nové nám prinesie. Čo nám môže priniesť? Pre mňa to bolo teda všetko, chápeš? A teraz proste ja keď vidím tú Evičku, hej, akože sorry, nechcem utočiť na teba, prajem ti aj veľa šťastia v tej práci, proste aby si zodpovedne, nie tak jak ja, že som pochybila, lebo som si selfiečka robila, takže asi ten problém bol, že, no, tak že viacej času som venovala niečomu inému ako práci, takže... Zase na druhej strane... Si 100% v práci, tak si mohla dovoliť, hej. Aj to vy ten... také, Zuzko? A keď je niekto ako v práci, že je si istý a tú prácu vie zvládnuť, samozrejme, tak ušetrí si kopec času, ktorý potom môže venovať. Vy ako sekretářka svojho šéfa, kdy ste využila každé chvíle, kdy tam šéf nebyl a šla ste do skladu dělat ty selfíčka taky a popíjet ty kafíčka, teď vy ste si ako kamarádky, nejen, že ste sa asi zžili tím, že obě dvě, a to slyšíme, pocházíte ze Slovenska, takže máte společnou nit. Je to takový, že jste si rozuměli? Tak po každé jedné stránke hovorím. Ona mi přijde a přišla. Nevím, či teraz můžem povedať. Ani můžeš to brát tak, prostě, jako tragédii. Jako moja sestra, víte, jako moja druhá sestra. Prostě v každé jedné věci jsme si věděli rozumět. A aj čo sa týka či práce, že věděli jsme si to tak rozdělit, že bychom to naozaj stíhali. Vím, že je to zlé, keď prostě ten čas jsme venovali... Že sme tam fakt tú kavičku a to, tak možno aspoň sme nemali dávať tie... Víte, ja vždycky, víte, co Ilono říkám, a ja to teďka nemyslím vôbec zle, ale predstavte si učiteľku ve škole, když má 45 minút učiť deti třeba češtinu a z toho si odbiehne na 30 minút na kafíčko. Byť si tú práci akože udelá, za těch 15 minut, jasně. Místo tří stránek proberou tři řádky. A zbytek se děti doučí doma. No, je to pravda, ale... Nevím, já
Já to možno ináč beriem. Já vím, já vám to jenom dávám jako ten příměr. Je, jo? Je nebo to, pekař jo. Bude pít z chleba a prostě místo celého bochníku peče papku. A vy zaplatíte celý chleba. Protože on je na kafíčku. Víte, jak bylo vašemu šéfovi? No, tak asi neodšel jako mě teraz. A zeptám se Zuzko vás, víte, jak bylo vašemu šéfovi? Když s váma mluvil o ní, mluvil o vás, protože vám to vytýkal taky. Kolikrát vám řekl, abyste jí domluvila? Tak povedal. No je to. Kolikrát vám osobně řekl, že ví moc dobře, že nejste v kanceláři? Ono, věděli jsme, kedy si můžeme urobit to volno. Pět hodin? A tak nie celkom 5 hodín, to až taký čas veľký nebol, ale vlastne práca ako taká nebola zanedbaná. Ja mám niekdy pocit, a to teď nemůžu vůbec říct, protože myslím si, že jste všechny tři příjemné ženy a že vlastně svým způsobem jste si i vy dvě vědomí chyb, které se staly, které se udělaly. Já malinko vyčítám šéfovi, že dneska nepřišel. Ale jak jsem říkal, je to z toho důvodu, že jsme se netrefili časově, když jsme to zkoušeli různě posunout. Nakonec se asi ukázalo, že chce některé věci sdělit tak, jak je chce sdělit a udělat, jak je chce udělat. My jsme pozvali ještě jednoho hosta, který s váma vlastně asi neví, nebo neví, nemá nic společného, by se dalo říct. A přece jen ano, přichází Adéla. Dobrý den, Adéla. Dobrý den. Posaďte se. Adélu asi moc neznáte nikdo, že jo? Kromě vás, Evo. Ano, kromě mne. Ahoj. Vy jste se potkali na konkurzu, jestli se nepletu. Ano. Přesně šli jste tak. Po sobě. Vy jste, nevím, kdo šel první. Vy jste šla první, ona šla první. Já jsem šla první. Adélka šla hned po mně. Ne. Takovou situaci jsem tady ještě neměl. Jaké to je, když se ve vlaku setkáte s náhodnou osobou? Já jsem do okolností vyšla na pracovní pohovor do té personální agentury, kde pracujem já. Co všechno vám může říci předtucha? Něco o mě tak mi nahovaralo, že něco není v pořádku, něco se děje. A jaké je ráno, když se dostavíte do práce a zjistíte, že jste bez ní? Robíš tam, kde robím já. Ano. Na moje město. Ano. Takže ty si to věděla. Prostě mohla si, jako kamoška si mi mohla pomoct, ale to bylo podraz, fakt. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Že jsem v ráji nevykonávala tak práce, jako jsem mala. Já si myslím, že všechno bylo OK. Víc jak polovinu pracovní doby trávíte ve skladu s kolegyňkama nad kafíčkem. Na jedné straně je pravda, že možno se viacej zakecám. Že to může denně dělat třeba 5 hodin? Nemyslím na to, že to někdo sleduje, hej. Já prostě ještě, ale vidím, že asi zřejmě ano. Jak na vás působil šéf, který s vámi vedl pohovor? Šéf na mě působil velmi sympaticky, byl velice vstřícný, byl hodný. Hmm. Vlastně měl i prostě takový dojem, že je přátelský hodně. Jasně. A že chce pevný jakoby kolektiv konečně, který... A pevný režim, jestli se napadl. Tak, ano. Aby to že mi něco fungovalo. Naznačoval na pohovoru, že jsou tam takové věci, které tam neklapou a které bych chtěl hlavně změnit. Jasně. Bylo to tak, že říkal i konkrétní věc, a teď nevím, jestli jsem ho poslouchal správně, ale vy mi pomůžete, že když volá klient, tak chce, aby klient měl pocit, že se dovolá. Přesně tak, protože to je asi to nejdůležitější, se věnovat prostě našim klientům a vlastně zodpovídat jejich dotazy a vlastně věnovat se jim, to je naše, nebo je to vizitka vlastně té firmy. Vlastně a
co se vlastně týče toho, tak mi ještě byla naznačena, že holky jako prý jsou IT, jako tak nějak... Co slabý. IT technologie negramotný. Mm-hmm. Jo, že... IT, kdybyste nevěděli, tak to jsou počítače. Víme. Já vím, já to jenom říkám to pro všechny zúčastněné. A že vlastně potřebuje někoho tam schopného. Proto asi na to byl ten konkurs vypsaný? Asi ano. Zřejmě. Můžu teď já chvíli? Ano. Vy nastupujete 1. února, že jo? Ano. A... Dusko, když jste jeli na ten muzikál, tak jste vlastně jeli spolu. Vy jste věděla o tom, že probíhá konkurs. Věděla jste o tom, že Ilona bude odejita, protože se za ní hledá náhrada. Věděla. V podstatě. A váš šéf věděl o tom plánu jet na muzikál, že Ilonku vezmete sebou, aby měla hezký den a aby se ve firmě moc nepletla, protože věděl, že by stropila kravál. Je to tak? V podstatě je to tak, ano. A když jsem řekl, že váš šéf věděl, že budete trávit čas spolu, tak věděla jste, že chce vyměnit i vás? Ne, to jsem netušila. Ale dozvěděla jste se to. Jenom vám chci říct, že je to teprve pár hodin, co Zuzana ví, že na její místo nastupuje Adela. Vidíš, jak se u nás hovorí. Jsi si podkopal. Bože, milý Nilu, pomalý, ale jisto. Nie, že by som ti já teraz jako to prijala, hej. Prostě zabolelo ma to, že si o tom věděla toto všetko, ale... Ale ulevilo se vám, ne? Že v tom nejste sama. Hele, jestli máme něco my Češi a Slováci společný, tak je tak to... Tak trochu, keď vám mám povedať, áno. Trošku sa mi ulevilo. Keď som já tam, tak bude aj ona. Jasně. Škodoradost. Dvojnásobná. Zuzko, jak vám bylo, když jste se to dozvěděla ráno? Tak určitě nebylo mi to příjemné, ale... Neberem to tak tragicky, jako to zobrala Ilonka, alebo trebárs. Můj úmysl nebyl tím, že aj keď ten šéf na mě nějak tlačil, aby som vlastně... niečo pre ňu urobila, aby proste z tej firmy v ten deň, v deň toho pohovoru tam nebola. Tak zdalo sa mi to také milostivé, ako taká milostivá lož pre ňu. Vedela som, že by to znášala ťažko, trebárs by ten deň preplakala, alebo by nejak stropila nejaké hlúposti, tak som to radšej riešila takto. To, že sa vlastne šéf zachoval tak, že nás potom hodil do toho jedného mecha a skončili sme tak, ako sme skončili. Ja aspoň ako pri mojej povahe neberem tak nejak tragicky. Vždy si hovorím, že keď niečo končí, tak nás čaká niečo lepšie. No, hlavne taková malá rada. A ta není moje. Ta je práve šéfa. Když už sociální sítě, když už kafíčka, když už selfíčka, když už kamarádky, tak prosím vás, nevypisujte na Facebooku takový ty věci. To máme robotu, čo? To se tu máme, čo? Ilonko. To nás pohřbilo. Po česky by jsem povedala celkom do. Takže... Víte, já jsem viděl jedno z těch videí, kdy jste měla nohy na té krabici, to kafíčko. A ono, když se to tam potom nazdílí a řekne, to se máme, a ono je 11 dopoledne. A je to tam několikrát takhle během... A to by mal v životě, víte, co? To by mal v životě nenapadlo. Ono to tam má takový kolonky, víte? Buď to si nedávat šéfa do přátel, a když už ano,
tak si tam udělat skupinky, kdo to uvidí. Ale asi nejhorší bylo to, že verejně jsem to dala sdělat, ne iba pre priateľov. Tak. A to bylo osudový pro vás, ale i pro Zuzku, a to vám chci jenom říct, protože máte nějakého klienta, nevím, kdo to je, který se vám prostě nemohl 14 dní vůbec dovolat na ten váš stůl. A to byla pro šéfa poslední kapka. To je všechno. Vám dvěma popřeju hodně štěstí s vaším šéfem v práci. Pozor na selfiečka, sociální sítě. Ano, děkuju. Mějte se. Děkuju. Taky. A vám hodně štěstí. No, vy klidně můžete jít, ale vy seďte. Vy dvě. Jestli půjdete zase někam pracovat společně, půjdete na nějaký konkurs. Doufajme, že obydlí. Zkuste uvěřit tomu, že pracovní doba je u nás přece jen trošku delší než 3 hodiny. A že sociální sítě je dobrý využívat spíš po pracovní době. Hodně štěstí. Děkuji vám pěkně. Hodně štěstí. Když půjdete někdy vlakem, tak raději samostatný kupé. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Ono se to někdy vymstí. Prostě jsou věci tak, jak jsou, a my si je představujeme, že tak vůbec nejsou. Protože si to buď neuvědomíme, nebo děláme, že o tom nevíme. Takový byl i ten dnešní příběh. Pokud vy máte nějaký svůj příběh a často se ptáte, kam ho napsat, tak vztahy@barandov.tv. Mějte se dobře.